Martin Žák a chtěl bych vám dneska zahrát na americkou autoharfu Evoharp, která se vyrábí v kopcích Arkansasu a zrodila se na základě spolupráce s výtečným tradičním hráčem Evo Bluesteinem. Konstrukce nástroje vychází z historicky původního modulu A společnosti Oscar Schmidt a ten zněl v rukách nejslavnějších country umělců doby. Bohužel model A se už několik desítek let nevyrábí a proto chci-li i dneska znít tradičně, beru do ruky právě autoharfu Evoharp. Navíc má velice spolehlivou, stabilní konstrukci a dolaďovače. Vynález, který ocení každý dnešní hráč na autoharfu. Autoharfa zní a ahoj na cestách. A nebo třeba na naší škole Old Time Country hudby.